Takže zdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z Euro Truck Simulatoru 2. A dneska pojedeme tady ze Svencí, kde jsme skončili. Já už jsem teda dojel pro náves, ale to vůbec nevadí asi. A pojedeme do města Cambridge, tady zase ve Velké Británii. A dneska povezeme živá zvířata, takže je to docela premiéra. Tady jsou světla i takhle nahoře, hustý. Takže dneska je to i pro mě jako premiéra, protože jsem nikdy tady tenhle náves nevezl. Mám pocit, že to je právě novinka v té 1.47, která aktuálně je. Takže my to asi nebudeme ani okecávat a můžeme se dát na jízdu. Přidal jsem si modifikaci na reálná jako zrcátka, jo, pohled do zrcátek, nebo takový ten úhel v těch zrcátkách samotných je reálný, takže by to mělo být zase ten simulátor o něco reálnější prostě. Mám i nový display, modifikaci na vylepšený display mezi budíkama. Akorát teda bohužel, sice jsem to říkal v minulém díle, ale pořád jsem nepřišel na to, aspoň jsem si na to teda nespomněl, abych to zjistil. Nespomněl jsem si na to, jak se ovládá. Že to je diferenciál. Bohužel, já si myslím, že to nemám vůbec nastavený, takže uvidíme. No, do Cambridge to máme nějakých 450. No, tady jsem si, a jo, já už to mám tady vlastně, 430 km. No, tak uvidíme, jak cesta bude utíkat. Máme docela 21 tun, no, si říkám, že je to takový línější. Jinak taky jsem si nainstaloval ten vehicle pack od Jazzycata, takže teď můžete to vidět třeba, to je Škoda Yeti. Jo, je tady plno nových osobních aut. On vydal packy i třeba s modifikacemi na AIčkový kamiony nebo nějaký nákladňáky, ale to jsem si neinstaloval, já mám jenom ty osobní auta. A já jakožto milovník aut, tak jsem úplně šťastný, že tady můžeme třeba potkat Lamborghini Aventador, nějaký Ferrari a tak dále, takže je to úplně dokonalá modifikace. Už ani nevím, koliká ta to je verze, ale jo, tak tohle je hodně prudký kopec. No už ani nevím, koliká ta to je verze, ale ten Jazzycat už vydal strašně moc verzí, furt to updateuje neustále, jo, tam sedmičkový BMW. To prostě člověk se furt dívá, co kolem něho jede. Nový Volkswagen Touareg, tady policejní Jaguar, ale to nevím, jestli náhodou není v základní hře, to fakt netuším. A my se budeme držet tady rovně. To je nějaký starý Citroen nebo Renault. Teď nevím, ono to bylo hodně takový podobný Citroen a Renault. V dřívější době, aspoň mně se to teda tak zdá. Tak. Oh, tady to nějak skáče. Teda je to tady hrbolatý, jako hustě, no. Ale musím ještě říct, že to já na rozdíl od minulého dílu, kde jsme vlastně přijeli do Anglie trajektem, tak už teďka nemám takový ten pocit, že jedu po špatné straně. Už je to pro mě takový přirozenější trošku. Tady stíhačky letěl nad nama ústy. Tak, máme tady 97 km v hodině, nám to ukazuje. Na navigaci, tak uvidíme. Jestli teď nepřijde nějaká pokuta. A to jsou limity pro traky, takže a my tady pojedeme tou 90-kou. Si myslím, že to je akorát.
No a v příštím díle už nejspíš budeme opouštět Anglii a vydáme se teda zpátky do Francie. Ještě nevím, jestli pojedem trajektem, anebo pojedeme Eurotunelem. Jako vlakem Eurotunelem by to bylo jako lepší, no. By to bylo takový zajímavější, protože trajekt jsme už měli. Jako tam je pěkný ve Francii to Calais, tam je jako pěkně předělaný, jo, ten přístav, ale asi pojedeme potom tím Eurotunelem, ale ještě uvidíme. Uvidíme, jak nám to jaký bude vycházet líp, protože ono to není úplně nejblíž od sebe. Mám takový pocit, že to je docela daleko od sebe, ale uvidíme. Tak, my se musíme dát do prostředního pruhu. Jo, tady třeba vidíme Maserati, Quattroporte. Některé ty modely nejsou těch ajíček v tom peku od Jazzyketa, tak nejsou úplně třeba hezky zpracovaný, ale většina z nich už je fakt jako hodně aktualizovaná a vypadá to, jak kdyby to bylo v základní hře, ten model, jo, toho ajíčka, takže jako dobrý. A jsou tady různý škodovky, je tady třeba dvojkový Superb, mám pocit. Trojková oktávka tady je už v základu, ale jsou tady ještě jedničková oktávka, myslím, že tady je. Je tady jako hodně, a i těch škodovek, což je docela dobrý. Fakt to obsahuje hodně aut, jako podle mě tak, no přes 100 modelů určitě. A to je pak právě hustý, že člověk aspoň furt nepotkává ty stejný auta, že jo? Protože v té základní hře těch modelů moc prostě není. A takový asi nejlepší model ajíčka, který můžete v základní mapě nebo v základní hře potkat, tak je Lamborghini Huracán, jo? Takže tohle je hustý, protože tady jsou třeba i Pagány, myslím, že i Koenigsegg je tady, takže. Ale je to nastavený tak, že tady tyhle auta jako Koenigsegg nebo Pagány normálně nepotkáváte. To je takový docela vzácný tady to vidět, no. Tak jak by to vlastně mělo být v reálném životě, že jo? No, jak to je v reálném životě. No, Anglie je zatím docela nudná teda. Jako, je to tady z jedné strany pěkný, třeba ten venkov. Některý tam baráčky a nějaký vesnice, tak jsou docela pěkný, ale většina z toho jsou to prostě, jak jsem říkal už několikrát, starý modely, starý lokace, jo. Ze staré verze ještě. Takže jo, ježiš, to jo, tady jsme trošku vletěli rychle asi, no. To tady je hodně zatáčkovitý. To tady máme 80, aha. Tak zpomalíme na těch 80. Takže je to trošku nuda, co si budem. A nemám vůbec třeba proskoumaný Německo, takže se docela dost těším. Zajezdíme si určitě pár dílů v Německu, protože to Německo, co jsem se díval na různý videa, tak je teda brutálně přepracovaný, ale brutálně, ty města, ty jsou úplně k nepoznání, jako jo. Takže na to se jako mega těším. A do Alp bychom se taky někdy mohli podívat. Do Rakouska, jo. Tam taky jsme ještě nikdy nebyli. My jsme tady po té dálnici už jeli. Asi jo. Tady ukazujeme asi jo. Tak jako podívám, a jo, já furt šahám na tu F5, já to mám vlastně tady. Jo, tak my jsme tady přijížděli vlastně k tomu Cardiffu, nebo do toho Svencí. A tam byla myslím Škoda Kodiaq teda před náma ještě jen tak mimochodem, když odbočím maličko. Měl bych do těch zatáček fakt vybrzdit. Nevadí. Tak a my tady
Sjíždíme, OK. A to je taky dálnice, no. Škoda, že to není nějaká... nějaká okreska, to by bylo pěkný. Jinak ani nevím, proč to tak je v Anglii, ale v Anglii jezdí skoro všechny tahače, jsou tři nápravový. A ono to je docela vidět i tady v té hře, jo. Oni tahají normální klasický návěs, ale prostě mají tři nápravový tahače. Jo, nějaká 6x2, 6x4. Nevím, proč to tak je. A i co jsem viděl třeba videa od youtubera Tracker Tim. Tak prostě on taky má tří nápravový trak. Ou, tady bouračka. Vole. OK. On taky jo, má prostě tří nápravový trak. Má Scaniu. A když on natáčí ty videa, tak prostě v té Anglii mají skoro všichni tří nápravový tahače. Jo, tady můžeme tak vidět. 6x2, dobře, tady 4, a OK. Tady v té hře to možná není úplně dobře nasimulovaný, ale nějak skoro všechny tahače prostě v té Velké Británii byly 6x2, 6x4. Nevím, proč to tam tak moje. Jestli musel mít nějaký jiný rozložení váhy třeba na ty nápravy, nebo nevím, vůbec netuším. Protože u nás takhle tady v té střední Evropě tak jsou prostě nejvíc k vidění klasický 4x2 no, tahače. Jak máme vlastně teďka, že jo? To znamená dvounápravová koncepce. Já teď se jak dívám, že už za chvilku budeme mít 7000 km na tahači, na Scanii naši, na Eto. To je super. Tak necháme tam na tempomatu zase tu 90. Tak paráda. Jsem trošku přehnal. 250 km, to už je taky za chviličku. Tam byl hurakán. Určitě tam bylo Lambo. Tyjo, dneska nedávám vůbec pozor na to řízení. Měl bych se trošku soustředit. Ale tam bylo na 100% Lambo. A je teda pravda, že je docela blbý, že já mám vlastně levostranný řízení tady v Anglii, protože jak se tady jezdí na levé straně, tak já hodně blbě vidím tady přes ten můj stoleček, který si teda plánuju mimochodem odstranit, jo, až budeme upgradeovat track celkově i na ten osmiválec a tak dále, tak přemýšlím, že ho odstraním, protože on jako ten interiér, ten základní bez toho stolečku je prostě hezký, no. A mně to vždycky přišlo drsný, no, že tam člověk dá věci, dá si tam nějaký ty předměty jako telefon nebo něco, co tam jako ty traky nabízí tady ve hře, ale prostě nějak se mi to přestalo líbit, no, takže to asi půjde pryč. A vedle nás tak jede nějaký zajímavý auto, to bude Audi A7 podle mě, jsem tak viděl. To mi fakt asi budeme muset trošku zpomalit. Tak A8 dokonce nová, OK. Jsme trošku zpomalili do toho kopce, ale to vůbec nevadí. Ale máme docela vysokou spotřebu, protože tam se dívám, tak poslední to čísílko, poslední ta hodnota na tom displeji, to jsem se taky nepodíval, jak přibližovat vlastně myší takhle. To totiž jde nějak nastavit to přibližování. Já to se musím podívat. Ale chtěl jsem říct, že máme spotřebu 31,9 litrů na 100 km, což je podle mě na šestiválcovou Scaniu docela vysoký. To by mělo být tak u toho osmiválce. No.
Tak zase je pravda, že my to musíme docela hnat do otáček. Ten motor, aby to vůbec nějak jelo v nějakých situacích. Pokuta za nepoužití světel. No to ne. No tak asi jo. Tak nás kasírovali, no. No super. Kolik vlastně máme peněz? 2,7 milionů korun. To by šlo. Jako už teďka bychom si docela mohli vyšperkovat kamion. Minimálně vlastně tou vyšší kabinou. Myslím si, že už máme level na nějakou tu 450 motor. Jo, takže už jako trošku na levelní jsme. Ale samozřejmě pořád to není ono. Já čekám prostě od toho osmiválce, to si vyděláme dost peněz. A plánuju rozšířit garáž. A nebo... nebo tu garáž koupit úplně někde jinde. Ještě nevím to jak kde. Možná někde právě na severu. Nějakým tom Švédsku nebo Norsku. No. Možná v tom Norsku, protože v tom Norsku máme vlastně možnost toho HCTčka. Což HCT je vlastně ten... to jsou ty dva návěsy za sebou. A na to se mega těším. Už se musíme pomalu na ten sever dostávat, protože tyjo... to je taková sranda s tím. S tím HCTčkem, jo, dva klasický návěsy za sebou, to je úplně boží, já už se tam bude těším. A nebo to je ve Finsku, to není v Norsku, to je Finsko. Takže on ve Finsku je vlastně povolený tam vlastnit a aspoň v té hře je povolený vlastnit a vůbec jako řídit tam, jít tam tady s tímhle HCTčkem, takže nikde jinde v žádné jiné zemi v Eurotrack simulátoru to prostě nejde, jo, takže určitě asi si příští garáž koupíme ve Finsku. Koupíme tam nějaký truck, najmeme tam řidiče, který nám bude vydělávat prachy. Jednoduchý. ...140 km, teďka tady objíždíme Londýn, jak vidím. Takže teď to je taková, to je takový okruh londýnský. A už to máme teda jenom 140 kiláků, to už je taky jenom chvilička. M25 dálnice Londýn. Jako do Londýna bychom se taky měli podívat asi, že? Třeba se tam ještě dostanem. Třeba z Cambridge pojedem do Londýna a potom z Londýna pojedem do Francie. Ještě uvidíme, jak nám to bude vycházet, jaká bude zakázka zrovna dostupná. Všechno uvidím. Tak tady předjedeme to auto, doufám. No totiž začíná docela zrychlovat, ale my se stejně máme držet teď tady v prostředním, tak to tady necháme. No jasně. Renault Laguna. Akorát jsem si teda nevšiml, jestli on má udělaný i u těch svých modelů, těch AIček, jestli má udělaný i verze s pravostranným řízením. To se pak podíváme, protože normálně to tak je, že u těch základních AIček, když já vjedu do Velké Británie, tak tady jsou prostě modely těch interiérů u těch AIček, tak jsou prostě na, s řízením na pravé straně. Jo. Takže... nevím, jestli to Jazzycat taky tak udělal, ale jako mělo by to tam být.
tady máme 80. Těch 80 tady bude asi docela dlouho. Tady další radary. Jako těch radarů, teda musím říct, že tady v té Británii je jich fakt jako hodně. To jsem ještě v žádné zemi v ETSku neviděl, že by bylo tolik radarů. To je jako hodně slušný masakr. Tak už jsme konečně vyjeli z toho londýnského okruhu a pokračujeme teda na ten Cambridge. Tam už budeme fakt za chviličku, že? No, 60 kiláčků, už se to blíží. A máme tady za tu zakázku odměnu, máme teda živý dobytek, 21 tun, to je docela dost. Jedeme do Cambridge, je to teda zakázka externí, takže se nám zase zapisuje hezky, nebo se mě zapisuje do toho World of Trucks. A budeme za to mít 431 tisíc, takže budeme mít teďka přes 3 miliony. Já mám takový pocit, že my máme ještě nějakou půjčku. Já se na to musím podívat, kolik tu půjčku mám, ale to si myslím, že bylo hodně vlastně. Nevím, kolik máme splacený. Se pak podíváme, až zastavíme, jak se mrknem. Protože to bychom teoreticky mohli jako splatit, jo. Protože než jako si koupíme novej, tak koupíme novej trak, než si ten trak náš jako vylepšíme, tak to bude ještě nějakou dobu trvat. A to zase došetříme, jako ono totiž bude stát docela dost, celá ta úprava toho traku. Podvozek nechám asi teda standardní, 4x2 ještě uvidím. Chtěl jsem 6x2 s tou prostřední otočnou nápravou. Ale asi zatím nechám tady tuhle 4x2. A pro nás bude hlavní ten motor, no. Tak, a už teda nebudu moc kecat, protože musím se trošku soustředit. Teď už tady máme sjezd. Tak tohle bylo nepříjemný. To je strašný, jak to houpe. Že tady nejedem kolem těch slunečnic ve dne, no, tady by to bylo asi docela pěkný. Ale třeba se nám poštěstí jindy. Jako asi tady nejsme vůbec naposledy, že jo, v Anglii. To tady máme zase radar a tady už je 50, takže
zpomalit. A my se už dáme doleva. Teda doprava. Tady budeme někde odbočovat. Pravou příjezdovou cestu. A to je zase hustý, tyjo. To jsem takhle nikde neviděl u žádné firmy. Zase ona, ta Anglie se v těch starších verzích odlišovala oproti starším verzí normálních států, jako těch na tom starém kontinentu, takže to se vždycky jako odlišovala trošku ta Anglie v nějakých detailech. Ale dneska to už samozřejmě, jak jsem říkal, už několikrát, jak to zaostává. Tak, já jsem si mohl nadjet teda trošku jinak, ale to už vůbec nebudem řešit. My se tady podíváme takhle z okna. Lepší. Krása. Můžeme zabrzdit. Vypneme ty výstražáky. Vypneme světla. Zabrzdilo máme. Tak to jenom vypneme. Tak, odpojíme návěs a uvidíme, jak jsme si vedli. Vypadá to, že je docela dobrý. No, nepostoupili jsme sice do levelu, ale vydělali jsme docela dost peněz. Takže jak jsem říkal, máme 3,2 milionu dokonce. V bance máme splatit ještě, aha, 1 800 000, no. No tak necháme to ještě být. Necháme to běžet. A tím bych dneska uzavřel tohle video z ETSka. Tak jo. Takže já vám moc děkuji, že jste se na tohle video dívali. Pokud se vám líbilo, tak samozřejmě dejte like a pro další videa dejte odběr. Já vám děkuji za sledování a u dalšího videa zase ahoj.